Hej, zdravím všechny, mé jméno je Tomas a já vás vítám u nového videa na kanále Tomas Hraje. Toto video bude druhým dílem z naší nové série ze hry Knock Knock. O tady tu hru, až se sám teda divím, je obrovský zájem, dokonce jste si ji u minulého mrku vylajkovali, takže určitě teda nevím, jestli bude série, ale minimálně ještě další dva mraky budou, protože nevím, jestli vás třeba zajímá příběh, ale je to určitě, jak už jsem říkal, velice zajímavá hra, a to hlavně kvůli tomu netradičnímu pojetí hororového žánru. A protože tady ten úvod nechce mít tak dlouhý, jako byl ten předešlej, tak si myslím, že už to stačí do toho úvodu a pojďme se hnedka vrhnout do té třetí mapy, tuším, protože minule jsme udělali dvě, teď my jsme se měli dostat do takový té velký hlavy, do té mozkovny. Aha, a nebo rovnou pokračujeme v té třetí mapě, ale určitě je to třetí mapa. Takže zase jsme se probudili a náš, mimochodem už mám dokonce jméno pro tady tu postavu, bude to Kea, já jsem teda navrhoval Žvlatala, nebo jak jsem to navrhoval, ale bude to Kea a Kea už nám něco říká. Aha, takže tady to jsou už nepotřební keci. No, že se rozhodnul, že půjdeme zase čeknout náš house a tak dále. No jasný, prostě to, co předtím. Musíme se jít podívat, jestli je všechno v pořádku. Takže tady se rozsvítíme. Protože co jsem tak nějak pochopil z toho minulého dílu, tak musíme všude mít rozsvíceno, jinak se tady budou objevovat potvory. Takže budeme muset prozkoumat co nejvíc v těch místností, rozsvítit a čekat, než bude ráno. Tohle je náplň celé hry. Takže teď se baví o nějakém vědeckém výzkumu toho, z čeho je tady ten svět, tudíž vůbec nevím, o co jde. Ale pozor, zapomněl jsem na to, že se tady dokonce dá i čarovat. A někdo klepe, ale to vůbec nevadí. Tak co, budem čarovat? Nebudem čarovat, jo. Tak jo, nevadí. Slezeme dolů. Aha, aha. Takže tady ten chlap, říkejme mu teda Kea, nebo chlap teda, teď jsem z Kea udělal někoho velkýho. Tady ten chlapeček, Kea, je takovým nástupcem, řekněme, vědecký rodiny. Jeho táta, jeho děda, všichni ostatní byli vědci. A teď se vlastně snaží vysvětlit to, co jsme už vlastně říkali. Že to světlo odděluje realitu od té představivosti. Což je super, protože, jak jsem říkal, chceme mít rozsvícenou kdekoliv a kdykoliv. I když teda mně to přijde teď úplně zbytečný rozsvícet, protože tohle je přece jenom sen. A my se budeme muset vzbudit. Aha, anebo zase nabustujeme čas, uvidíme, co se stane. Každopádně boostujeme. Jo. A ráno se blíží. To je super. O, už je to tady zas. Rozsvěceno. Tak jo, teda rozsvěceno, co jsem to řekl. Otevřeno jsem chtěl říct. Tak jo. No, je pravda, že se to hodně opakuje. V podstatě to, co se stalo v minulém snu, se stává i teď. To znamená, otevřeli se dveře, když jsme něco udělali. Ale já si myslím, že to vůbec nevadí. Prostě jdeme se zase čeknout okolo domu, jestli tady něco není. Mimochodem, ta ženská, kterou jsme potkali v minulém díle v tomhle lese, tak vy jste mi říkali, že je důležitá. Nevím proč. Ale prej nám může hodně pomoct, no, nejsem si jistý, vypadala strašidelně, každopádně cupity cupity. No tak, aha, ono to nejde až sem. Tak jo. Nějak to takhle jenom pěkně rozprozkoumáme a musím říct teda, že to cupitání je fakt roztomilý, takový ťu. Proč mě vůbec nejde chodit dopředu? Ťu. A jo. Ťu. No tak jdem, ale. Já jsem myslel, že půjde a on chodil jenom tam, ty. No zatím se mi zdá, že je to všechno v pohodě. Obešli jsme celý barák, jako by se nic nestalo. Tak, jsme zpátky, zmáčkneme Ečko a teď bychom se měli probudit. Ah, velká mozkovna. Super. Takže, teď bychom měli být vzhůru. Jo, je to tak. Tohle už se není. Teď bychom se měli dávat pozor, řekl bych.
Tak jo. Takže když nás někdo chytí, tak se čas vrátí zpátky, což jsme teda vlastně v minulém díle už mohli zaznamenat, jelikož tam do nás vlastně jedna ta příšera narazila, řekněme, a čas se vrátil. Tím pádem teda se i vzdálí to ráno. Tak to jo. Tak to je důležitý vědět. Aha, a zase se divíme, proč je tady všechno tak prázdný. Že my jsme neuklízeli, tak kdo to asi udělal? Jo, já jsem zapomněl rozsvítce, ty brďo. To by bylo hodně špatný, kdyby jsme tady neměli rozsvítce, no co to je? Co se to ke mně kutálelo? Wow. Vidíte to? Neměl jsem rozsvěceno a už to znamenalo problém. No tak jo, tak... Aha, takže my to, co si vyčarujeme, nebo teda to, co tam vrátíme, tak to může fungovat jako taková, řekněme, počkat, čarujeme. No tak nejdřív nabustujeme čas, proč ne? Ale já bych rád teda čaroval. Tak, nabustováno a jdeme čarovat. Musíme rozsvítit. Oni nás se nechají dočarovat normálně, to je hrozný. Tak, makej, makej. Další čas? No tak jako mě to nevadí, jo. Čím víc času, tím líp. I když teda je pravdou, že už bych si tady rád spíš představil něco, kde bychom se mohli schovat. Já jsem to vlastně nedořekl, to co si představíme a to co vyčarujeme, tak to funguje potom jako taková schovka, jo. Tudíž pokud nás něco tady načape, tak se aspoň máme kde schovat. A už jsou tady dvě příšery. Což je teda něco jinýho. Oh, fuck. Kdo to zavřel? Ježiši! Kdo mluví? Co? Já, že se ti neschovám? To bys čučel, jak se ti můžu schovat, kámo. Ale já nevím, kam. Musíme nechat rozsvěceno. Já jsem myslel, že se můžu schovat. Vyčaruješ ti něco, prosím. Kdo zasnul? Já to nebyl. Ježišmarja. No nic, no tak... Buď to se tady zakempíme, anebo otevřeme dveře a zjistíme, kdo to zavíral. Tak. Nikdo tady není, super. Kdo to je? Výborně. Já bych teda potřeboval ale ještě nějakou místnost, kde bychom si mohli vyčarovat, řekněme, opravdu něco, kde bychom se mohli i schovat. A teď mi spadla hra. Tak, jsem tady zpátky a myslím, že jsem vyčaroval úplně to samé jako předtím, to znamená, máme rozsvěceno tady, máme vyčarovanou dokonce tu postel, ale co se ještě nestalo, tak to bylo to, že tady nejsou snad žádný potvory, až teda na to, že tady jsem nezasínal, tak a teď je všechno při starým, no, jenom s tím rozdílem, že tady nejsou zatím teda žádný strašidla a já se omlouvám, že jsem to musel střihnout, ale mě spadla hra, bohužel, no, tak nevadí, jediný, co se vlastně trošku změnilo, je ten čas, který jsme měli nahrabaný. A už je tady první příšera. Ty vole, a je celkem blízko, takže bych měl možná rozsvítit. Super. A půjdeme sem. Jinak, já se ještě teda podívám takhle kvečkem, kde by to teoreticky všechno mohlo být. Předtím, když na mě tady ta ženská promluvila, aha, tady se... A už je tady i druhej. No je super, že jsou za těma dveřma, ale předtím, když na mě promluvila ta ženská, tak mi spadla hra. Takže já si ji zkusím co nejvíc schovat. A spadlo mi to v tady tom místě. Super, tak, teď už to funguje. Wow. Oni jsou někde hodně blízko. Oh, čarujeme.
To se mi líbí. Prosím čas, proč? K čemu mi je tohle? Jak se máme si schovat? Já chápu, že jsem vědec, ale to se mi vůbec nehodí momentálně. Ty vole. A všechno je to zpátky, no, super. Ach jo. Aha. Tak teda, tohle jsem nečekal. Takže, tady ta příšera, která nás teď zastavila, je ženská. Teda měla by, no, tak. To je výborný. Fuj. Ne, už zas, už zas, už zas! Dolu, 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 dolu! Tak. Teď můžeme zpátky. Super. A už můžeme rozsvítit. Jako, je to třetí mapa a ta hra je strašně těžká. No, nevadí, čereme. Haplaj, hatuku, sumi. Aha, no jo. Vlastně tohle mi úplně k prdu, nevadí. Aspoň, že jsme něco vyčarovali. Tak. Já bych řekl, že nejlepší asi bude se tady zakempit a čekat. Jako, tahle postel je zatím jediný místo, kde vidím, že se můžeme schovat. Při nejhorším. No nevadí. Žádná příšera se sem zatím ještě nedostala. Tudíž máme spoustu času k tomu, abychom čarovali a rozsvěceli. I když teda sami jsme si mohli všimnout, že když jsem předtím měl rozsvěceno, tak to nebylo zas tak dobrý, protože ta příšera rozbila to světlo, nebo teda rozbila žárovku, tím pádem zmizelo světlo a hnedka nás zabila. No tak uvidíme. Slezeme dolů. Rozsvítíme i tady a už je zase tady. To je výborný, no. A dokonce zhasla? To je mrcha. Tak, zase rozsvěceno, jdeme nahoru. Co to sakra bylo? Aha, čarujeme dál, super! Čáry máry pod kočáry, co tam vyčaruješ teď? Super čupr! Máme konečně něco, kam se můžeme schovat. Hele, a tam je ten duch! Výborně, to se mi začíná líbit. Tak, možná. Aha, já už to začínám chápat. Takže, my, když máme zhasnuto, tak jsou ty příšery vidět. A když rozsvícíme, tak vidět nejsou, ale buď to se jich zbavíme, anebo tam pořád co, ale furt jenom nevidíme. Tak to je dobrý vědět, protože... Teď už tady zase někdo takhle poblíž mě je a mluví na mě a já to vím. Takže počkáme, až se tady někde objeví. Ha, už je tady! Ale ne, to není příšera. Co to tam je? Nepodívám se. Aha. Dobře, takže když se na tady tu zrůdu podíváme, tak by se teoreticky nic stát nemuselo. Ah! Jo, já jsem se schoval! Já jsem tak dobrý, ty vole! Ale když se podíváme na toho debila s krabicí na hlavě, tak by se nám nic stát nemělo, ale nesmíme rozsvěcet. No, jsme ve 3/4 hry, no. A ten duch nás hledá. Myslíš si, že jako když se takhle tak... No, uvidíme, třeba to projde. Jo, prochází to. Super, takže když se chcete schovat, udělejte to jako pštros. Schovejte si oči, abyste neviděli vy to, co vás hledá, a ono vás to neuvidí. No, už je to zpátky! Ono mě to chytlo. No tohle. Já něco dělám špatně, já to vím, ale musím přijít na to, co. Každopádně už vím, že nesmím nechávat rozsvěceno. Můžeme ty baterky, nebo teda můžeme ty žárovky opravovat. Ale v žádném případě je nesmíme nechat rozsvícený. Ach jo no, tak jo, vydáme se teda do té místnosti vpravo. A je super, že zatím žádná příšera se nám tady neobjevila. Tak uvidíme, co se stane teď. Tady opravíme světlo. A už je tady, to není možný. Tak jo, opravuj. To vyjde. Tak, kam měli bychom čarovat?
Dobrý. Představ si... To ne. Představuj si něco pěknýho. Já se ale tady neschovám. Leda za tímhle možná. No, jasně. Co mám dělat? Ježiši. Musíme pryč. Ono to leze nahoru! Ono to leze nahoru! Viděli jste to tam? Jej. No tak, jestli to dám, tak jsem, nevím co. Tak Kea je borec. Já to klidně řeknu nahlas. Tak a pryč, rozsvítit. A nahoru. Zasnout? Tak. Dobrý. Tak řekněme, že to jsme Ono to tam je. Počkat, takže zasnem. A tady to je, nahoru. Zasni. Keo, schovej se. Jseš dobrý. Tak. Nejhorší na tom je, že když se schováváme, tak ten čas jde zpátky. Aha. Tak všechno v pohodě teda. Jdeme dolů. Jdeme nahoru, jdeme dolů. Ha, nic. Super. Je to tam. Super, nejde to po nás. Tak. Jde to zpátky. Ježiši, já nevím, kam to jde. Radši se schovám. Kdyby náhodou. Jo, já jsem dobrej. Jo, aha. Ono mě to našlo. Tak co to je, jako... Ježiši, je to tady zas! Fuj. Tak jo, ještě něco si vyčurujeme. Protože to nedáme prostě sami. K čemu mi to je? Ach jo. No tak ještě půjdeme čarovat do téhle místnosti. Protože tady taky něco potřebujeme, co by nás teoreticky mohlo schovat, že jo? A ten čas se úplně vrátil, to je tak strašně blbý. Nevadí, čarujeme. Prosím, ať je to třeba i nějaká ženská, to už je mi jedno. Aha. A nebo stačí gramofon, to je fuk, hlavně, že se za to můžu schovat, že jo? A tak ženská by možná byla lepší. Pro Kiu, samozřejmě. Já zase nechávám rozsvěceno, to je špatně. Já musím zasnout. Ví to, kde to jsem. To je super. A ještě tenhle debil. Ježíš Maria. Tak jako... Já už na to dneska kašlu. Tato hra je tak strašně těžká. To není možný, já něco dělám špatně. Prosím vás, napište mi do komentářů, co dělám špatně. Co byste si představovali do dalšího dílu nějak jinak, ale já jsem v koncích, já nevím, co s tou hrou mám dělat. Já se snažím schovávat, já dělám to nejlepší, co umím, a stejně mě najdou. Buď to mě teda najdou, a nebo jsem moc pomalej, neschovám se, nebo se nevyčeruje to, co chci, nebo něco, já fakt netuším, ale pro dnešek je to tady z tohoto dílu na knaku všechno a. Jestli tady bude další díl, tak to je samozřejmě pouze na vás, takže jestli tady ten díl zase překoná nějakou hranici lajků, kterou nebudu říkat, ale až to prostě překoná něco, co mně se bude líbit, tak si dáme další díl a napište mi do komentářů, jak se vám tato hra líbí, to za prvý, a napište mi hlavně do komentářů, co dělám špatně, protože já nevím. Já tedy doufám, že se vám toto video líbilo a jestli ano, tak nezapomeňte dát like k tomuto videu a nebo odběr, ale to je samozřejmě pouze a jenom na vás a já se na vás teda budu těšit u dalších mých videí a je úplně jedno, jestli to bude z Naknaku a nebo z úplně jiný hry. Každopádně, tahle hra je hrozně těžká. Adios! Co? Tak to nejsou zombici, v žádném případě. Ale tak ty nám utečou. Počkej, oh!